Zdar všichni na internetu, já jsem Snofy a vítám vás u prvního dílu ze série na hru Divinity 2 Ego Dragonis. Takže vybral jsem si pro vás tady tu hru, protože mi tady už dlouho strašila v tomhle regále, co mám tady nad notebookem. A tak jsem se rozhodl, já jsem tuhle hru strašně miloval. Když mi bylo 12, já jsem pořád hrál, já jsem počíval kamarádům, jak si zahraju, úplně jsem už hrál. No a tak jsem si řekl, proč bych to nemohl natočit, no tak jako mě to baví, já vím co dělat a i z části, tak no proč by ne, no tak jsem si řekl, že to natočím. Zrovnal jsem si semka na češtinu, někde jsem ji postahoval, tak no prostě je tady čeština, mělo by to být dobré. Snížil jsem si trošičku grafiku, aby byl váš herní zažitek co nejlepší, aby se to nesekalo a takhle. Až uvidíte tu hru, tak si řeknete, ježmarja, on si snížil grafiku. Když tohle je takovej, tyjo, to nemá zase tak dobrou grafiku, proč si ho snižoval? Já vím, ale když já si dám třeba jakože, já mám třeba nějakou vyšší grafiku, jakékoliv hry, tak ona se mi seká. U jakékoliv hry. Třeba když já natáčím tu Far Cry 3, tak já to mám nízkou, seká se mi to vážně málo. Vážně málo se mi to seká. Takže tady, když já jsem to hrál bez natáčení na nízkou grafiku, tyjo, to mělo FPSek, to mělo sníku za sekundu, tyjo. Takový herní zážitek jsem ještě nikdy neměl. Vážně. No tak, všechno k vysvětlení. Vysvětlovat to, jakože příběh, co se tam děje a tak dál, to budu v průběhu hry. Myslím, že můžeme jít na to. Všechno jsem vám tak prokecal, tak no, proč ne? Tak, počkáme si, než se tady nečte. To bylo nějaký rychlý. Že by za to mohla ta nízká grafika? Třeba. Tak. To jsou takzvané letající pevnosti. Tady na našeho hlavního nepřítele Damiena. Tento Damien je dračí rytíře, my jsme dračí zabijáci. Jak to říct? Dračí zabijáci ničí jakékoliv draky a dračí rytíře, které najdou. Tak nějak. Kvůli jednomu spolku. Mezi. No. Zračíme rytíři a božský. Božský je takovej, když velitel dobré strany, jako takové té hodné, si mě chápete. No, asi jo. To je jedno. Tak dáme si jméno. To je jasné, jak se bude jmenovat. A tvář. Jak takový ten francouzský rytíř, ne? Tak takový si dáme knírek. Taky. To mi strašně připomíná toho rytíře, ty jo, to tak úplně vypadá. Dokonce ten rytíř je jako aj hlas. No tak to je dobré. Tak to si hned aplikujeme a můžeme jít. Jdeme na to. Tady tu grafiku vidíte kapánek jinak, protože prostě tohle není, když ta hra, to je video, co nějak podělali, nevím jak. Ale to je jedno. Bude to vypadat jinak, když budeme hrát. Jednoduše. Teď uvidíte ten rozdíl. A nějak se mi to dlouho nahrává, co to je? Normálně to je strašně rychlé, ale teďko. The fuck? Proč se tak dlouho nahrává? Nějaké zvláštní, hodně zvláštní. Here we are. No, proto. Farglo. Vidíte, jaký je to rozdíl? Ale vidíte, že se to vůbec neseká, jako je to úplně v pohodě. Tak, dobré. Můžete to zastupovat a přečíst si to.
This is a momentous step in every Slayer's... Not completely. But let's talk about that on the... No, I should... In any case, good luck, Slayer. Dobré. No, neříká se to vůbec. To paráda. Jo, tady. Já jsem se zvyknul na to ovládání, protože to mám z GTAčka nějak jinak nastavený. Tak. Dobré. Já to mám nastavený opačně. Tak doufám, že to bude dobré. Tak. Jakože nejenom z GTAčka, tak jakože z Far Cry 3, tak se všeho... Ale, kuš! No, tady ještě nějaké zajíčky. Každý XPčko je dobrý ze začátku, teda. Jakože hlavně ze začátku, pak už jsou úplně zbytečný zabít jakože králíka, takhle. Asi mají tak slípky. Co je? Takže restl jsem jak počítač a už to jede normálně. Tak, můžeme pokračovat. Pojď. Ty pojď taky. Hej. Dobré. Hej. Fuck you. Tak. Jo, příboje mají dělat takový kraviny, to je neskutečný. Hop. Dělá takový malé... Takový výkop úplně. Teda ne, když zrovna stojí u slípky, tak to ne, ale když dělá třeba toto. Když někomu točím, na nikoho když. A to já výpady strašný. Morgana je tam. Another one to add to the collection. Pojď sem. Tak. Shiny. Výborně. Typní. Dělej. Tak. Tak. To combine that brew with last night's herbal distillation might cause an explosion. Jo, tam je ten duch. Jo. Dobré. Try it anyway. You can be so irresponsible sometimes. That's easy for you to say. You can't die a second time. Tak. Good to see you, disciple. I am oh, everybody. We all have our fear. But let's turn to the to be a slave. No other order to attain this goal. It will also color your eyes. The ritual has a side effect. Quite so. Everyone can see the lips. To see the ghosts of those. The real did something. The only becoming a dragon slave. The memory. They all that now. No, no, they have. Lesser people. Pick company. Then prepare to... Kdyby jste chtěli, tak já vám to jestli teda vážně chcete, tak já vám to budu trošičku potenčit. Já vám to tady trochu pozastavím a trochu zpomalím s tím překlikáváním, jestli to mezi tím můžete přečíst. And that's that. The journey starts again, my friend. But before you trot out of Alberic, Aravir, and don't forget Isabel, divine blessing. Dobre. What's the matter with you? Stípálek. Ah, yes. Ah, yes. Zase klávesnicu. Slayer. Klávesnicu. Meet Tom. Míš na notebooku. So formal, yet relaxed. Most ghosts, the strength of their, in my case, could take a while still. Why? It's a transition. Rumor has it, you're dobre. The last ingredient needed to achieve the effect of luminosity. Omlouvám se, že jsem trošičku mimo. Co to? Aha, já tady vyplňuji nějaký test na Facebooku. Víte ty jejich testy? Jako jaký jste plemeno psí, nebo co budete mít budoucnu za auto, nebo takhle. A jako tady mám, jaký budete psí plemeno, no, jaký jste psí plemeno. Jako tady mám otázku, jaký je tvůj nejoblíbenější taneční pohyb? Kývání pozadí, standardní taneční kroky, hloupě stát, opodal a dívat se. No. A to tady říkat nebudu.
Tak, já se podívám, co tady nabízí. The sound of a newly stocked vlastně ještě nemůžu koukat do mysli. To se na to podívám. No. Jaké ty věci potom prodáme? I see you have met Morgana. That means we can proceed. Do me a favor and think of something, anything, but don't speak aloud. It's not uncommon to have feelings of anticipation and eagerness, or even fear, surprised. Surely you have heard of it. Maybe you have also wondered how they come by such an amazing... The answer is easy. I bequeath it to them. It was a skill given to dragons only, until a scroll... A slayer found it among the ruins of a dragon knight's citadel tower. Pokud se vám tato grafika nelíbí a herní zažitek vám přijde blbý, tak řekněte, já s výšší grafikou na středním, vypadalo by to líp. No. Of course. Now stand still. Dobrý. Shall be revealed to you. Be aware though, strong minds are difficult to read and come at a cost. Fare thee well. Dobře. Tak kdykom si můžu vlastně vzít to čtení mysli a můžu to použít na tom obchodníkovi. Že obchodníci mi dají poloviční Come to buy more goods? I sell only quality... Tak, tří spíčka, to je v pohodě. My prices may be steep, but who can blame me? It's not like I'm vending on Rivertown Market. Don't I know it, Slayer? Don't I know it? But what can I do? I run, I tell you what though, I'll give you, and only you, a... Yeah. So, spend some extra coin! Dobre. Co tady máme? Ještě nic. Takový úspěch je hned splním, to je dobrý. No jo, to je ten. Tady se můžu zjistit postavou. Welcome! Welcome! What can Tiberius do for you? New haircut? Different color? Tired of your face? I am the illusionist, and should you want to adjust your appearance, just come and see me. Back in the day, to protect themselves, some even chowed at the Dragon Knights. Toodaloo. Tak, stay scotchy. To je parel. Tak ještě jeden. Tady je takový barel. Tak, tady co je? Knižka. Historie dračí zabíjá. Část třetí. Jako poslední, jo. Já jsem tady dělal tak, že já jsem tady pozbíral všech zbraně, pak jsem je prodal. What? Oh, the newborn. Já vím, je to takový blbý, ale tak. Yes, I'm Albert. I don't have all the fires. Those who of course even the strongest. Oh, I have you. Je to takové zvláštní, no ale tak no co. Vždycky si, jestli chcete tuhle hru hrát, o čemž je, teda pochybuju. Já si vždycky dávajte XPčka. Hodně vám to pomůže při boji. Kterému cvičení dáváš přednost? Joze, vzpírání běhu. Zajímavé to otázky. Look at you. Not a scar on your rosy skin. You're a newborn if ever I saw one. Well spoken. The best thing to do is to get back in the saddle. It's a good way to, as you know, but you, the most important thing. No, but you can later. You good. Hej, tak už je pozdělá. Dobře. Myslím si, že jsem to zase bugnil.
potom. Tak. Co to vlastně, jo, goblini, tam. Dobré. Au, ne, to se mi nepovedlo. Dobré. Zmáš, potom. Paráda. Se kterou pohou hvězdu se můžeš nejlépe ztotožnit. Ale, fuck you. A, oh, to se nepovedlo. Chytni. Come here. Co mé here? Au. Au. Ne, nechte mě pane, já jsem byl blízký hodný. Kde ten druhý? Jo, tady je. Pojď sem, blíž. Paráda. Výborně. Tak, protičko a... Dobré, teďka, jak to bylo? Kterou klávesi? Jo, Ičko. Tohle si vydáme. A pryč s sebou. Tak. Dobré. Tak, pojď sem, obchodníku. Máš parádní slevy, tak já tady něco utratím. Je ti to jasné? Tyjo, to mám zlaťáku, pěkné. Jak by ti popsali tví přátelé? Tak, vážně, to je. Jako velkýho debila? Asi jo. Your eyes shine brighter than they did before you came to Farglow, Slayer. Gawain's my life has always been that of the blade. It is an art I will teach you. It is an order we have fought. Just think only one more of the beasts. It is the each enemy excellent. This is good to know. Someone has a new shot. Back for more, are you? Very well. Přátelé. Ty jo, až měli. Skvělý. Skvělý, vážně jsem. Hej, funguji už. Dobré. Tak to mi trvá. Jsi... Ty jo! Hej, tady jsem, teď se. Dobré. Hop. Aktivní. Tak. Když se bude vypadne. Šmejt. Nevím, ten je tam. No. Fuck. Ty ono mě šmejt. Dobré. Zaťáčky. Můžeme jít. Ičkem. Dobré. Dobré. Someone has a new shine in the eyes. A já se stanu lučišníkem, protože vždycky tady v téhle hře, tady je prostě nejlepší lučišník. Tady je bojovník z blízka, jako vážně opravdu nic. Lučišník je tady opravdu nejlepší. Come to buy more. A jako já si potom vezmu lučišníka, jakože takhle a pak si ještě něco vezmu, tak jako já to mám dobrý. Magický poškozený duch. No. To jako luk by se mi samozřejmě hodil, ale tak tohle bych taky potřeboval. Když budu mít ten luk od něho, tak jako to bude v pohodě. Prostě nechám. Potom na lektvary.
Tak, pojď sem. Interested in archery? I'm out of here. Archery is my occupation. We Marston, just good for when you. You're ready. Tak, pojď sem. Yes! Pojď. Back for more, are you? Rád bych trénoval, pojď. Dělej. Dobře mi to... A ji tam můžu jít vybít. Tak. Co me here? Já můžu vlastně už jenom vstoupit. No, to je jedno. Když se by nevypadlo? Nic, ok. Aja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 j
Ne, ty majzní. Ty majzní. A proto. Dobré. Cibni, cibni. No! Já nemusím trvit za tu osmičku. Debile. Tam je. To si vážně nevšiml, jak tam stál. Ha, to si vážně nečekal, co? Tak, můžeme jít. Se ještě rychle podívám. A jo, vlastně. Asi nemůžu zvyknout, já vždycky na to chci dvakrát kliknout, když... To je jedno. To vlastně to nechám na dvojku, tohle dám na jedničku. Tak... Tak... Ej, vlastně musím takhle. Sek... Sek z vrchu, říz ze spodu, jo, to by asi šlo. To buy more goods? Oh. Takže... Kolik? Aha. Tak to nic. Promiň, ale tohle se tě nezajímám. Promiň. Tak fajn, můžeme jít. No, já bych ještě mohl promluvit se všema. Tak se řekne... Ty... Dobré. Ty mi něco řekne zajímavého. You can read minds. Your eyes are silver. Ty mi něco řekneš. Welcome to Farglow, Slayer. Fog when the war is spice. Dobré. Tak. Tam nic nebylo v té bedně. You look more than ready to head back. But remember you... Dobré, můžeme jít. Snad mám všechno. Finally, you're here. I apologize. Moments ago, we received. While this surely you were supposed if to. If we postpone, horrible though. I see you're equipped with the. The destiny of the Dragon Slayer shall come to its conclusion at last. Quickly okay, now, now. On the board. No jo. Teď tu sejku zbožňuju. Nejenom z písničky, jakože takhle, ale... Ale to je tak dobře provedený. Úžasná písnička k tomu zvolená, úplně ideální, tyjo. Paráda. Hej, toto se jim vážně povedlo. Tak a vzhůru do
zničeného údolí, The Broken Valley. Černí goblini. Negroidní goblini. Možná bych si mohl snížit zvuky, nevím, jestli mě slyšíte dostatečně, nevím. Ale asi si je snížím, protože se zdá, že to hodně řve. Že mě asi ani moc neslyšíte, nevím. No se to nějak dlouho načítám. Right. Time to start the hunt. Marius, you will lead the preliminary search of the valley, but warn me before engaging the dragon. I will notify the local officials of our arrival. Once you have any information, come and find me and we'll head out. Understood? Yes, ma'am. Good. This will be a day to remember, Slayers. Now, hop to it. Not so fast, my eager newborn. Your mental state is still highly volatile, so I'm keeping you on a tighter leash. Don't worry, I have tak jo, nás tady nechal. Enter the town and ask the villagers about to. Myslím, jí otoční zády, tyjo, to je sprostý. I'll most probably be in the barracks, makes them think they're grand. Dobre. Klesk. Aha, dobré. Jej, zebni, fuck you, ty zebni, tak. Želízka. Tohle si proklikneme, aby jsme tady měli otevřenou svatyni. Tady ta svatyně slouží k teleportování mezi jednoho místa a druhého místa. Je to takový... by to prostě takový dobrý. A. Jo. No. Zbytek se dozvíte až v příštím díle. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud zanechte dislike, zanechte nějaký krásný koment. Neurážlivý, varuju vás. A čau.